Partnerem tohoto videa je Letem, světem, Applem. Následující video bylo pořízeno pomocí LG V40 Think. Hroch nakupuje drogerii u www.dostor.cz. Hrocha obouvá Saleva. Čau. Zdravím u dalšího videa. Dneska tady máme sobotu. A já se pro změnu chci dneska podívat do Špindlerova mlýna. Protože si nejsem vůbec vědomý, že bych tam kdy byl. Možná se školou kdysi, nebo se základní, ale fakt nevím. Jdem na to. Si můžete všimnout, tady chumelí už asi tak hodinu a půl, takhle slabě. Myslím si, že až se dostanu tam do těch hor, že bude chumelit ještě víc. Máme 11:30. A myslím si, že takhle víkend, že tam bude asi pěkně narváno. Což vůbec nevadí. Já si to tam akorát tak jako projdu. Stejně jako například na těch Pomezkách nebo v Peci. Prostě se tam chci podívat. Ta čvachta na silnici, to je opravdu zrádná. Stačí nějaká ostřejší zatáčka a už se vezete bokem. A to takový mazlavý. Takže jedu nějakých 55 v očích smrt. To už je fakt lepší ujetej sníh. Samozřejmě klidně neujetej, než tady ta mazanice. A taky to má důvod ten, ta návštěva Špindlerova mlýna, že se rád podíval někde za sněhem, protože tady u nás je to prostě takový na prd. Já jsem našel fotky z roku 2010. Ty, to byly normálně minimálně půlmetrový závěje, když napadlo. Tyjo. Tohle je prostě strašně slabý. Rok od roku je to horší a horší. Tak, já jsem v Trutnově. No jinak, kdyby někoho zajímalo, co se týče auta, teďka vypadá, co je potřeba nebo není, tak teď momentálně vůbec nic. Jo, to udělal se ten velký servis a od auta je klid. Akorát jsem měl tuhle zase nějaký stíhomam, protože když tam byl ten problém s těma stříkovečema a kapalo to na ten motor, tak to přece hulilo. Jo. A když jsem zastavil někde, tak prostě to byl smrad. Jo.
jsem okamžitě nezapnul vnitřní okruh ventilace. No a teď jsem nějak přijel takhle jednou k Tescu, zastavím a cítím smrad jako spálený. Říkám, tyhle, co je? Tak jsem otevřel kapotu a normálně se jako z levé strany tak slabě jako dýmilo. Říkám, no kurník. Tak jsem to zaklap. Šel jsem si vyřídit, co jsem potřeboval v Tescu. Jel jsem za mechanikem. Říkám, hele, tohle a tohle, tyhle zás. No a on zdvihnul teda kapotu, že jo, baterkou svítil a už nikde nic prostě nebylo. No takže já jsem si pak psal ještě s kamarádem, co jak je automechanik, a ten mě říkal, hele, možná jak ti tam tenkrát kapala ta nafta, mohlo to být někde až v nejzaším prostě rohu a... In 400 meters at the roundabout, take the second exit. Nějaká troška někde a tak to třeba ještě jako zazlobilo. No já samozřejmě hnedka strach, že zase něco děje, zase to je rozbitý. No a prostě od té doby nic. No ještě pak vlastně jednou jsem zase takhle jel a ten Peugeot nemá teplotu vody na 90, jako jste zvyklí třeba u auta, že máte na rovnej 90. Tady má... Tak tady má nějakých 70 si drží až třeba 80. No a já takhle jedu a najednou tam bylo 90. A jelikož se mi to stalo poprvé, tak já hned prostě zvíjančenej, co se děje, jo. A tak prej to mohlo být spojený s tím, že se zrovna regeneroval DP filtr. Zrovna tak jako možná i ten smrad spod toho auta, co jsem cítil. No zkrátka to nejsou žádný nový auta, no. Nevím, jestli to bylo včera nebo předevčírem, jak jsi tam dával na Facebooku ty fotky těch bot na mašinu, tak mě to připomnělo takovej jeden moment, no, kdy já jsem vlastně měl tu Kawasaki, že jo, zelenou a nemohl jsem za prase v té době sehnat nějaký prostě boty do zelena. Tak jsem si řekl do bíla, jo, nějaký prostě boty s bílou. Tenkrát jsem si je objednal. A představ si... In 200 meters, continue straight on, Žižkova. Představ si, že se jenom stala ta nehoda. Jsem si objednal někdy v sobotu, bo v neděli boty. V pondělí se mi to stalo a pak, když jsem v nemocnici nabil nějakého vědomí a byli za mnou naši. In 300 meters, at the roundabout, take the second exit, Kornhorská. Tak jsem se prvně zajímal o to, kde mám boty. Jo, takže není to myšleno tak, aby
aby, že si bylo něco stát, ale připomnělo mě to právě tady tu historku, jo, že jsem se strašně těšil na nové boty a ono to skončilo všecko. Že moje boty na motorku vždycky dopadly tak, že jsem je nosil kamarádovi, co má obuvnickou dílnu, a ten na mě vždycky... In 350 meters, at the roundabout, take the second exit, Krkonošská. A ten na mě vždycky strašně nadával, protože mě z toho lezly skoro prostě prsty, jo. V zatáčkách jsem prostě brousil i ty slidery na botech. Pro ty, kdo nevidí, co je slider, tak je to taková ta tvrdá část na kraji boty. No a jsem to brousil tak dokonale, že jsem to zbrousil i s botou a takže tak, no. Take the second exit. Já jsem se těšil na boty a prd. Tak, já už jsem v Rudníku a ještě bych zapomněl na jednu aktualitu, aby toho nebylo málo, se mi zase do těla nastěhoval zánět. To znamená, že ta boule, kterou jsem měl v podpaží, která už se zdálo, že na nějakém ústupu, tak to rozjela znovu a mám prostě v podpaži bouly, jo, takže jim penicilin, který snad jako jeden z mála na to působí, no, mážu to mastí a je to super. Jsem z toho fakt jako zase nadšenej. Takže jsem s tím tyho se mordoval takovou dobu, než to vypadalo už jako k světu a ano. Je to otrava. Musím si dát někdy něco k obědu. Se blíží ta správná hodina. Takticky jsem si nechal oběd od maminky, na který jsem samozřejmě byl dneska pozván. Tak jsem si ho nechal takticky k večeři, abych tam nemusel někde chroupat housku. Tak podívej, pošťák, tyjo. A ještě mě zdravil. To je dobrý. To, co ten tady dělal? To byl Čike Hoffman. Se musím omluvit, že to jsem si ani nevšiml. My jsme se zdravili včera, no ale to byl na území naší obce a... 400 meters, turn right, Strinalast. Co tady dělá? Tak ono, některý zásilky chodí v sobotu, no. Turn right. U České pošty je to služba EMS. Tady se myslím, že tady v Rudníku mají na křižovatce takovou šikovnou restauraci. Tam přibrzdím, protože v tom špindlu
to byla asi jiná cenová. Právě, že ta restaurace vypadá tady jako dobře a nikdy se tam nebyl. Co to vidíte, toho sněhu tady, jo, to je prostě, to je katastrofa. Strašný. Památky, no, na to, že jsme v podstatě na horách, tak je hodně špatný. Se kouří. Tak jsem zvědav. Jsem po jídle, ale nechápu, proč to je zase rostou. Rozmazaný ten obraz. Už to je dobrý. Já jsem po jídle, ale tyjo, nejsem z toho nějaký odvařený. Měl jsem česnečku. Tak dobrý, no, tak jako budíš. Každý dělá nějak. No, tak tahle byla s takovým tím jakoby trochu syrovým vejcem, že jo, domnic. Nebyla špatná, byla hodně česneková. Docela dobrá. Co mě ale teda docela vyrazilo dech, že tam měli všude jako na talířích tři hvězdy a penzion a no, ale v druhému jsem měl nějaký kuřecí jako kousky obalovaný v těstíčku a hranolky. No, ale to těsto bylo strašně nacucaný olejem a ty hranolky byly taky docela mastný, no, takže se jako by moc nepochutnal.
moc mi to nejelo. Podívej, tam je ta dodávka vepředu. Ten předjíždí auta hlava nehlava. Pražská SPZ-ka. Samozřejmě nechci nic říct. 7 km zbývá do cíle a už tady jsou vidět po levé straně horské chaty. Už jsem viděl i nějakou tu sjezdovku. Všechno to je zasněžený. Tady ten sníh prostě nic moc, no. Myslel jsem, že aspoň vejš na horách, to bude lepší, ale taková bída, no. Porsche. A nespomínám si, že bych tady kdy byl, no. Myslím si, že o hezký auta nouze nebude. Jsem projel. Absolutně netuším, kam se ubírat. Tady vidíte na strání chaty. Tady je parkoviště nějaký. To asi nebude jako v peci, že by to člověk jenom tak jako si prošel. Mám takový pocit. Nevím kudy kam. Ukazuje mi to ještě kilometr jakoby do cíle. Když jsem dal na navigaci špindl.
parkoviště. Ty a tady je auta, ale. Centrum doprava. In 200 meters, turn right, then you have arrived. Turn right. In 30 meters, turn right or cruisingly. Turn right. Ale teda netuším jako... Dáme nějaký park... Vlastně otočím a... Asi pojedu na jí parkoviště. If possible, do you turn Spindlerhofmlin? To víš, že jo. In 40 meters, turn left, then destination reached. Tohle je parkoviště. Máme sjezdovka nahoře. Já se někde otočím. Ten má botu. Stávka, já jsem z toho blázen.
přistání. Oni to mají tak jako zapichlý u cesty, no, ty auta. Krpáli. S nich nic moc teda, že by tady byly nějaký vyloženě hromady. Zaparkoval konečně. Možná jo. Tak auta, to by bylo jasný.
Jako co se týče aut, tyjo, tak tady jezdí teda brutální káry. Přijde mi to tady teda jak totální snobárna, totální. Lidi tady chodí navlečený, tyjo, v takových outfitech, tyjo, že bych tom nešel, já nevím kam. Tyjo, jezdí tady, třeba nevím, buchují, co to bylo, Maserati, nebo... ale strašný. Tohle už mě právě přijde, že to nemá s horskou turistikou moc společného. A spíš nějakým společenským postavením, protože je to divný. Mraky obchodů, mraky restaurací, hotely, penziony. No, tady ta strana vypadá ještě tak jako po starou, ale to, co je tady na druhé straně vpravo, to je všechno taková novota. Takový strašně komerční, jo, že uděláš 5 kroků a prostě všude je něco. Vůbec se mi tady nelíbí. Jsem tady chvilku a taky hodně divný. Takový strašně měšťácky. Všude vyhrává hudba. Všude vznikají takovýhle
novodobý apartmány. Tady na restauraci nenarazíš, tyjo. Tamhle koukám, že ještě vzadu něco klasického. A ne asi moc v provozu. Si myslím, že to asi tyhle velký kolosy smetly. Připadá mě to tady takový, no není moc sněhu, tak aspoň chlastáme, no. Protože co jsem koukal, tamhle ten vlek, jako, to nejpadá moc provozu schopně. Já jdu pomalu k autu, protože mi se tady fakt nelíbí, tyjo. Koukám, že tamhle moje docela pizza pec na dřevo. Dokonce. 20 metrů. Ale je tu dost ožralých cizinců, jako třeba ten v bílým, tyjo. Říkám, no, touhu po sněhu asi zaháněj chlastem. No, tak jsem se podíval do špindlů a nemyslím si, že bych to chtěl v následujících letech ještě jako zažít nebo absolvovat znova. Úplně mi to stačilo. Opravdu mám takový pocit, že bych sem snad ani nemusel. By to byly takový ty hory, jo, jako třeba aspoň v té peci, že tam byly ještě nějaký ty starý baráky, jo. Ale tohle mě přijde takový strašně moderní. Podívejte i vlevo, no, zase byl nějaký apartmány. To hrozně roste. Jak houby po dešti. Ubytování tam je drahý jako kráva. To jsem koukal posledně na tu pec, že tam dáte i 6 tisíc za noc, jo. Není problém. Jako, myslím si, že než třeba je cen, takže už by vás líp vyšla dovolená někde u moře. Šťastnou cestu. Děkuju, bylo to u vás hrozný.
takovýhle chaty. Prostě takovýhle. Ale to, co tam roste, tyjo, za moderní obrovský baráky, to je strašný. Dám si kafíčko, dám dokupy video, na který koukáte, a nebudu se nedevovat, tyjo, nad takovýhlema věcma. To je fakt strašný. To už ty peci, jo, jak mě tam někdo psal, nebo jste mě psali v komentářích pod tím Harachovem, jo, že už to je takový celý nějaký komerční, že to je samá reklama. Tak tady toho teda bylo, tyjo, požehnaně. Tady toho bylo. Ach jo. No, já už jsem projel Chlabím. Teďka se vracím domů a pořád tak přemýšlím, a na druhou stranu vlastně lidi třeba, který mají prachy, tak tam chtějí strávit nějaký to volno zrovna třeba v tom tříhvězdičkovém hotelu, jo, nebo ještě líp. Mají prachy, tak je chtějí prostě nějakou utratit, no. To zase jako vím, že je asi křivdíl, jo, nebo mi prostě jde, že má být, kdybych tvrdil, že má být všecko levný, a to jako zas, tak to nemyslím, jo. Spíš prostě si říkám, že to tam ty lidi tak jako ukazujou strašně, jo. Strašně. Tam třeba jsem viděl nejednu holku, to byla stoprocentně třeba o půlku mladší jak já, a řídila auto, který já nikdy řídit nebudu. Mně je to jedno, já to nezávidím, jo, tak má zřejmě jiný přednosti, nebo v něčem jiným vyniká, ale prostě je to tam takový všecko obrácený, jo, takový zvláštní jako svět. Jedna taková historka z toho místa, kde jsem byl na obědě. Za chvilku to budeme míjet. Tak jsem dostal ty hranolky, že jo, a ty kuřecí nějaký, ty stripsy, dá se říct. Tak já jsem si to chtěl přisolit, protože to jako po ničem nechutnalo. A teď já koukám na stole, to když někde mají, ale teď to uvidíte tady na rohu, tu restauraci nebo penzion. To když někde mají, tak jsem nahranej, jo, protože no zkrátka ta sůl byla v mlýnku na sůl, jo, to samý pepř. Jako máte to čerstvý, třeba ten pepř, dobrý. A teď já jsem to vzal do ruky, teď na to tak koukám, a číšník mě říká, to musíte s tím zatočit. A já mu říkám, aha. Tak jsem to vzal a držím to v ruce, jo, vlastně sevřený malíčkem a prsteníčkem a vlastně ukazováčkem, palcem se pokouším jakoby s ním otočit. Trochu mi to šlo, ale to chce jiný točky, jo. A oni na mě koukali, teď si mysleli o mě, že jsem asi debil, že jo. A
A já říkám, no víte co, ono s jednou rukou to jde prostě blbě. A on, Ježišmarja, počkejte. A já říkám, můžete mě zatočit? No tak normálně prostě to vzal a říkal, křičte. Jo, ano, mě prostě osolil jídlo a jsem pak řekl, dobrý, díky. No. Takže to byla taková usměvná historka, že jinde by fakt na vás koukali prostě jako na debila, jo, kdyby vám řekli, s tím musíte zatočit a vy jste to drželi v jedné ruce. Jo. To je tak, aby vám někdo řekl, obouma ty vole. No. Takže tak. To je blbý, jako když se tady s tím setkávám, no. Naštěstí to není často, fakt jenom občas, ale stane se to. Tak to mám potom po dochucování, a nebo musím někoho si poprosit. Já už jsem doma, skoro teda, chci si jenom rozloučit a to, co jsem říkal, tak neberte tak jako, že to tak je, ale to je prostě jenom můj pohled na ten špindl a každý máme názor nějaký. Dejte se a čau.